Své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku rychlý číslo 1164 linky R26 společnosti Arriva ze směru Trnavy nádraží přijede na třetí kolej. Vlak dále pokračuje ve směru České Budějovice pravidelný odjezd 59 minut. A co? Vážení cestující, rychlý číslo 1167 linky R26 společnosti Arriva ve směru Praha v nádraží odjet ze čtvrté kolej. Pravidelný odjezd se zakrytým nosem i ústy výhradně respirátorem nebo nanorouškou. Dýchací cesty musí být zakryté po celou dobu vašeho pobytu v tomto vlaku s výjimkou okamžiku nezbytně nutného pro vaše občerstvení. Nedodržení opatření může vést k vyloučení z přepravy. Děkujeme vám za respektování a pochopení tohoto opatření. Jo, takže to bylo, že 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 to bylo, že
Nie za odsuwkę. Příští zastávka. Žimelice. Bobíky. Bobíky, no, ty vole, mané. Nechci.
odvírej to, neodvírej to. Tak to neodvírej. To není protežen, to tak je. Ty rohy jsou volné. Nech to bejt. Zastávka Mirovice.
stanice. Co se stalo? Já se to týden nechodí. Jako vážně? Ty si to Thank you.
tady. Vypadá hodně pěkně. Co? Že vypadá, že ten hor vypadá hodně pěkně. Předpokládám, že si budete asi něco koupit, ne? Jo, taky asi potom, jo. Ale chci se pak ještě podívat na oběd. Dvě hodiny. Já si natočím ještě ten odjezd. Paráda. Ale až jsme si půjdeme. Rychlík není o tom, že jakoby jede rychle, ale o tom, že to staví jenom ve velkých stanicích. Rychlík není o tom, že je rychle, jo? Ne, ještě je vidět. Můžeme.